mohli se aspoň domluvit zkracování. No, tohle to by mohlo už snad skončit, ale teda v all-inu. Pokud se pan Lovito rozhodne dát call. To si asi rozhodne. Ne, dobrý. To je 9,5 milionů. All-in a call a flipujeme. To tak radostně otáčel to KV. Jo, jako kdyby tam měl dva žolíky. No, ale zatím teda, jak známe Rumunou točící formu dneska, tak to je podobný. Hlavně asi to zase nějak nepřeleje. Většinou skončil aspoň s postupkou v těch all-inech. Ale zase devítky, ty dneska držej. No hele, a tohle to je klasicky, to nejde, to je na Murmana, když točíš do Murmana, no. Moc autů. Tady by Murman měl prostě, já nevím, dvě trojky a úplně sick hold v klidu. No, ještě půjde kláp na turnu, kvína klabová třeba. No, to šestka, SO, devítka, King, Jack. Tohle jsou karty, které můžou vyřadit Lovita. To je klasicky trojka cizí, tohle je mi úplně jasný. Sedm. Jo. Takže další double up.